Daniel Landa. Proč riskuje za volantem? Felix Slováček junior. Jak vnímá nové partnery svých rodičů? Milan Peroutka. Na holky nemá čas. Pavel Bobek by se dožil 80 let. Jak na něj vzpomínají jeho blízcí? Začíná Paparazzi s Kateřinou Krystelovou. Ano, i dnes vás zavedeme do světa tuzemských hvězd a odhalíme nejen to, co se děje v záři reflektoru, ale i poté, co zhasnou. Vítejte u Paparazzi. Dobrý večer. Daniel Landa má rád adrenalin. Sotva zrušil jedno auto, už vyrazil na další závod. Tentokrát se svým týmem a závodním bourákem vyráží na rally až do dalekého Íránu. Sportovní událost v netradiční zemi. Tak popisuje Dan Landa závod, jehož začátek v Íránu odmávne černobílý startovní prapor už za 3 dny. Zaznělo v rámci tiskové konference, že to je něco, co v historii motorsportu bude nevídaného. Čím myslíte, že to bude? Tak myslím, že to je právě tou destinací. Myslím, že Írán s tím, že teď se otevřel teprve světu, nebo teď zrušil svět sankce, takže to je takové pole neorané. Zrovna tam připomínat to, že jsme jeden rod, že jsme jedna stará kultura, je naprosto v dnešní době pro mě vhodný, důležitý a potřebný. Dana a jeho tým čeká na kamenitém a písčitém terénu 230 kilometrů, které budou společně zdolávat ve 3 dnech. Bude to velmi rychlý a náročný to určitě, protože bude ukrutný horko, ale to chceme, jako připadáme se jako jaký moderní rytíři, kteří jedou prostě na turnaj se svýma praporama, jedni za Katar, druhý za Ary a takhle je to správně. Jaký je cíl? Troufáte si na ty první místa? Cítíte se, že budete stát po skončení závodu na bedně? Nevím, ale normálně říkám, když tady jedu rally třeba letos, že prostě cílem je nejít do rizika, ale tam pojedeme rychle. Tady chci dojet, tam je mi to jedno. Samozřejmě, že chci dojet, ale není to primární, chci prostě jet rychle. Jo, chci být vidět, chceme být vidět, chci, aby si nás tam všimli. Být vidět je Danovo moto. V Íránu totiž půjde o víc než jen o sportovní zážitek. Když už tam bude, hodlá Dan v daleké cizině natočit i nový videoklip. Jaká je vize? Jak by měl ten klip vypadat? My jsme dělali klip Král a Clown, to bylo s černým autem, o černém autě, jeli jsme do Krumlova, do středověku pro růži, teď budeme dělat podobný klip s bílým autem. A jsme zpátky u aut. Dan jezdí hodně rychle a už má za sebou i několik nehod. A je s podivem, že některé z nich vůbec přežil. Jsme měli poměrně těžkou nehodu, zničili jsme celý auto, tohle jiný auto. Na vytočenou štyrku, ne do potoka, ale do příkopu. To znamená, bylo to dost nad 100, takže to byla jedna bouračka. Teď před měsícem a půl jsem si zlámal žebra zase v Ostromě. Když řídíte rychle, máte strach? Jsou ještě takový chvíle, kdy opravdu se jako bojíte, že vám ten volant tak jako hapuje v těch rukách? Se strachem nemůžete vůbec do toho auta sedat. Jakmile začne člověk mít strach, už byste ho měl vylézt ven. A slovo strach Dan opravdu nezná. Nemá ani strach pustit se do něčeho úplně nového. Kromě rychlé jízdy a hudby se teď věnuje mentálnímu koučování. My máme semináře třeba pro 20 lidí. Jo? Nechci pracovat individuálně. A proč ne? No, stojí to hodně času a zvládnete málo lidí. Daniel je už touto dobou v Íránu a tak nestihl páteční obnovenou premiéru svého muzikálu, který vznikl před 21 lety a dočkal se víc než 1000 repríz. Řeč je pochopitelně o Krysaři. Reportérka Clarissa Pivodová vyrazila mezi jeho protagonisty. Premiéra umí rozhodit i matadory a harcovníky divadelních pódií. A tak jsme se zeptali, jaké rituály mají a jakým způsobem odbourávají nervozitu před premiérovým vstupem na jeviště naši slavní. Já mám rituál, který dělám opravdu od 14 let, co jsem měl možnost vlastně vstoupit na prk Národního divadla. Když jsem začal po větičkách mezi opravdu velkými umělci a herci. Vždycky jsem to měl, že jsem se zabalil do šály a poslal jsem pozdravení tam nahoru a teď ho posílám vždycky tátovi. Nevím, jestli je to úplně rituál, ale tak člověk jako přijde si včas do divadla, aby si dal tu sprchu, aby se prostě tak nějak jako rozdejchal. Velmi často sedím na toaletě před představením. Tam mám takový jako svoje rituály.
ale jaký rituál takový jako nemám, ale jako je strašně důležitý se vyspat, takže se musím pořádně jako vyspat, že bych se jako lupnul jako prášek na spaní předtím třeba možná, protože ta hlava je strašně rozjetá. Popravdě nejím, nejím moc teda, protože mě ten den hrozně byl bez nervů a snažím se co nejvíc pít vody a vincentky, abych měla furt jako lasivky zvlhčený. Myslím, že nejjednodušší je zkrátka být s tím, že já nejsem Milan, ale já jsem Štěpán a absolutně se vžít do té role a tím pádem, proč bych měl trému jako Milan, vždyť ten tady není, tady je přece nikdo jiný. Mým dnešním slavnostním hostem v Paparazzi tady u nás ve studiu je Michal David. Michal, já tě zdravím. Ahoj, ahoj. Katko, zdravím. Michal, já jsem se dozvěděla, že ty jsi dneska šel spát ve 4 hodiny ráno. Pro boha, proč? Měl jsi nějaký náročný vystoupení? Vystoupení ne, ale stříhám muzikál Muži se železnou maskou, který má svoji premiéru 1. listopadu v divadle Broadway. A s panem režisérem jsme do 4 do rána prostě kompletovali divadelní formu. On už je napsaný, s Faránkem jsme to všechno dopsali. No jenom, že samozřejmě ty technické věci k tomu a to všechno, co je potřeba ještě připravit, tak to je taková ta už ne úplně příliš super práce, ale musí se udělat. Kdo všechno se bude na tom muzikálu podílet? Tak autor hudby je jasný, zkus nám zmínit ještě nějaký jména. Ano, Loufana Anek Hagen psal texty, Libor Vaculík psal scénář a dialogy do scénářů nám psal Genia se Suchočem. Jo. Takže bude to vtipný i samozřejmě. A jinak tam máme, myslím, že skvělý hvězdy, je tam Pepa Vojtek, Petr Kolář, Helena Vondráčková, nám tam hraje královnu Anu, Radka Fischerová, prostě máme tam Davida Gránskýho. Osvědčená skvadra, zkrátka. No tak vzali jsme i nějaký nový mladý lidi, takže těším se na to a vypadá to moc dobře, už zkoušíme teď v divadle, takže to je dobrý. Ještě jednou nám zopakuj premiéra, kdy premiéra bude? Premiéra je 1. listopadu v divadle Broadway. Tak a předpokládám, že lístky už jsou asi volně normálně k prodeji. Už se prodávají, no. Bez problémů. Tak to je ta aktuální věc a ty máš ještě jednu hodně aktuální, možná že ještě víc, než je muzikál v tuhle chvíli z hlediska času, a to je benefiční koncert. O co přesně půjde? Ano, ten koncert se jmenuje Hrajeme pro život a je 23. září v Berouně. A vlastně je to charitativní akce pro 5 vozíčkářů. Prostě to jsou rodiny, které jsou postižené skutečně velice těžkým osudem. A my vlastně tam pořádáme koncert právě společně s TV Barrandov. Takže se na to docela těšíme a právě tam zazněj i nějaký písničky z muzikálu Muž se železnou maskou, protože tam jako další 4 interpreti budou zpívat interpreti z tohohle muzikálu. Ty se svojí ženou, a to je naprosto neskutečný pro český i světový showbiznis, seš 33 let, říkám to správně? Dokonce máte teď výročí. No, zítra máme výročí 33 let, 11. září a 6. listopadu máme 30 let od svatby, takže je to jako docela málo kdy se povede, že v showbiznisu takhle lidi dlouho vydržej spolu. No ale on ten sport, protože Marcela hrála ten tenis, takže on ten sport je docela podobný té muzice, tomu ježdění, vlastně je to podobný, co se týče vlastně té do toho ježdění a vlastně po těch hotelích bejt a to všechno okolo. Takže to celkem chápe všechno a myslím, že jsme takový zpřízněný duše, si rozumíme. Je strašně vzácný to, že o vás se nikdy neopřel bulvár, nebo aspoň jsem to nezaregistrovala ve smyslu nějakých milenek, milenců. Tak opíraj se každou chvíli. Opíraj se. Jako... Já mám pocit, že vás nikdo jako se nesnažil ne, rozeštvat. Ne, to ne, tak my nemáme žádný milence. Tak, ne, právě. Ne, ty máš to mi řekně, já ne, já mám teď Tomáše, já s ním jsem moc spokojená. Že by se Tomáše zeptali, jestli je všechno pořádku. Ne, no tak víš, co si Tomáš s bulvárem zažil, ten zrovna byl takhle popotahovaný, ale že se mi líbí, že vy právě ty turbulence nějak nevyvoláváte, ani se s nima nemusíte pasovat, je na to nějaký recept? Dej mi s Tomášem nějaký recept. Já nevím, ale já jako moc nevím, je tam takový ty různý party a takový tyhle ty akce. Mě moc nevidíš na těle z těch večírcích, kde se právě většinou takovýhle záležitosti stávají. No a já nevím, tak já jsem takový nekonfliktní, jako já těm novinářům asi nejsem pro ně moc zajímavý, já jim nemám moc co nabídnout, takže... To myslím, že seš, ale jsme, to možná někdo. Ne, my jsme tak jako v podstatě už tak pevný vlastně v tom vztahu a v tom manželství, že oni už asi si myslím, že to vzdali. No. A co říkáš na to, že bychom se teď podívali na reportáž, jak jsi se svojí ženou seznámil? No jasně, už se na to těším. Tak jdeme na to, sledujete Paparazzi. Jsem přišel jenom na oběd a seděla tam Marcela, byla tam sama. A tak jsem si jako nabídl, že si přisednu a domění, že mě znal. Říkala, jo, tak si sedněte a začali povídat. Jsem se optala, a co děláš, co zpíváš? Tak se na mě dívala tak trošku divně.
že si asi s něho dělám srandu, ale já jsem opravdu ho neznala. A říkám, co děláš ty? Já jsem tenistka. Já jsem jako profesionální tenistka, já jsem 50. na světě. Aha, jak se jmenuješ? Kuherská? Neznám. Jak jsme se seznámili. My jsme pak párkrát byli spolu na večeři, já jsem pak odjela, párkrát jsem mu zavolala a pak jsme se vlastně až po půl roce dali dohromady. Tady se jmenou celkem něco jiného, jako osobnost, která prostě je sama za sebe a který nezajímá vůbec to, co dělám a ani mě nezná. Takže to mě tak strašně jako imponovalo, že jsem ji pozval na rande a že jsme se prostě spolu začali scházet a po 4 letech jsme se vzali. No, pak se nám narodila Klárka, pak se narodila Myška. No a to bylo to období toho 89. 90. roku. Michal je hodně rodinný typ, což byste asi nevěřili. Já se musím přiznat, já moc nevařím a u nás vaří Michal. To budou spagety al arabiata, se říká, takže trošku takový pálivější špagetky. Kečup do špaget vůbec nepatří. Spousta lidí ho tam dává a je to hnusný, nedá se to pak jíst. My jsme strašně spokojeni doma, my když nemusíme někam jít, tak my si prostě sedneme, dáme si láhvinku vína, zahrajeme si spolu karty, popovídáme si, koukáme na televizi, na tenis a na golf. A jsme taková pohodová rodina a opravdu jsme nejraději doma. Tam mají vypadat špagety arabiata. Stále je tady se mnou ve studiu Michal David. Michale, jak se ti vzpomínalo, když se podíval na reportáž? No, tak samozřejmě, jsou to krásné vzpomínky, no. Ty seš ten typ chlapa, který nikdy nezapomene na výročí, nebo jak to máš? Tak asi ne, jako myslím si, že ani narozeniny, ani svátek jsem nikdy neopomenul. A výročí, to je jasný, tak to je daný, že jo. Tak 11. září je propojený, bohužel i úplně pozitivní věcí, když ty dvojčata napadly v New Yorku, ale tak... Myslím si, že prostě už po těch letech si to člověk hodně pamatuje. Uh-huh. Co máte teď v plánu na to? 33. Pozveš Marcelu někam na víkend romanticky? Teďko prosím tě ne, protože jsem pořád tady a pracovně jsem hodně vytížený teďko. Ale určitě jí chci pozvat na jeden koncert, který pořádám 23. listopadu ve Fórumu Karlín. A to se jmenuje Michal David and Friends. Uh-huh. A přijedou 4 velmi zajímavé světové hvězdy. Jednak Snap. Snap, I got to power, tancela, no jasně, 15 jsem pak přijedou Opus, life taky. Is life, na. Pak přijde Gazebo, to mě nic I nedíká. Like Chopin, every night and again. To už jsou trošku mý rodiče, ale díky, jakmile no, si zanotoval, tak vím. You Break My Heart, no ale to už v podstatě, si myslím, že už je taková, si myslím, že elitka tý pop music 80. a 90. Takže já doufám, že lidi přijdou, protože to bude fakt jako super mejdan. Hmm. Můžeme ještě tak v závěru zopakovat, kde všude tě teda naši diváci televize Barrandov můžou vidět. Ten termín, 23. který bude teď hned, ano, je přesně, září, 23. Berouně, září, ano. Pak 1. listopadu, pokud budou chtít přijít na premiéru do divadla Broadway a 23. listopadu do Fórumu Karlín a pak mě ještě můžou vidět v O2 Aréně 16. prosince na Mejdanu Sympozium. Michale, díky moc a za malou chvíli si budeme povídat dál. Alice Bendová má doma o 12 let mladšího partnera a jak přiznala časopisu Sedmička, trochu si ho hlídá. Žárlíme na sebe, ale tak nějak normálně. Vadilo by mi, kdyby koukal po jiných, přiznala Alice, která na televizi Barrandov moderuje nový pořad Farmář hledá ženu, kde je jakousi dohazovačkou. I ve skutečnosti prý několika kamarádkám partnera dohodila. Na druhou stranu se mi stalo, že jsem kamarádce chtěla dohodit podle mého názoru úžasného chlapa a ona mi pak přišla říct, jakého blbce jí to nabízím. To byl trapas. Směje se moderátorka, která sama žádné dohazovače nepotřebuje. Pánové jí houfně padají k nohám už mnoho let. Felix Slováček a Dáda Patrasová jsou manželé už jen před zákonem. Oba mají milence a tak jejich vztah manželství rozhodně nepřipomíná. Děti Felix a Anička se tak musí vyrovnat s novou, určitě nepříjemnou situací. Felix junior nám prozradil, co říká na nové partnery svých rodičů. Jsou to už téměř 3 roky, co záletný Felix Slováček začal randit s o 40 let mladší Lucí Gelemovou. Poté, co Dáda Patrasová pochopila, že mu to zřejmě nerozmluví, hledala oporu ve svém italském příteli Vitovi. Zaznělo slovo rozvod, řeší se společné dovolené s novými partnery. A Felix mladší ani Anička k nastalé situaci samozřejmě nejsou lhostejní. Ne, už to já neřeším, já si jenom přeju, aby byli zdraví a aby byli
každý spokojený, aby byli šťastný, hlavně ten důležitější. Teď je to všechno, já myslím, na dobré cestě, aby to tak bylo. Měl jste možnost seznámit se s partnerama svých rodičů? Partnerama, já nevím, jak bych to, ono je to takový složitější, nicméně, jestli se ptáte, jestli jsem se měl možnost seznámit, tak ano, měl. Jací jsou třeba, jsou jako šťastnější v těch nových vztazích? Já myslím, že je důležitý, aby právě byli oba rodiče šťastní a to se zřejmě daří. Ať už je to jakkoliv, tak myslím, že je podstatný, aby byli šťastní. Babrat se ve vztazích rodičů se ale Felixovi moc nechce. Přece jen už je tátou od rodiny a tak je v popředí jeho zájmu hlavně jeho prvorozený syn Felix, s jehož maminkou se bohužel rozešel. Ženou po jeho boku je teď Michaela, se kterou má syna Rafaela. Já se snažím být doma co nejvíc, protože malinký je strašně úžasný, usměvavý, vůbec neřve, je to strašný zlatíčko. Když můžu, tak hned jedu domů, abych se ho užil. Jak jste strávili léto? Tady, v divadle. Žádný jako dovolený nebyly? Ne, jenom nějaká chalupa proběhla. Šumava, kde jsem měl koncerty, tak tam se mi hrozně líbí, takže tam každý rok jezdíme. Takže letos žádný moře nebylo. Není ale všem dnům konec. Někteří z nás dávají přednost dovolené po hlavní sezóně a relax si dopřejí třeba až na podzim. Slíbil jste rodině, že si dopřejete právě nějakou dovolenou třeba někde v zahraničí u moře? No, chtěl jsem, ale bohužel to nedám dohromady, protože měli jsme jít k moři, ale bohužel zase jiná alternace v jiném divadle nemůže, takže bohužel to nechám to moře až na příští rok. I když většinu času tráví v práci nebo se svou rodinou, v častém kontaktu je i s mladší sestrou Aničkou. Měsíc a půl se spolu téměř denně potkávali na zkouškách muzikálu Krysař, který si před pár dny odbil svou obnovenou premiéru. Krysatý! Pozná to, a někdo si poletuje. Pomáháte si, radíte se třeba v tom, jaký já nevím, výrazový prostředky zvolit, nebo úplně si každej to jako musíte sám sobě vstřebat? Určitě si radíme, určitě si říkáme nehrb se, nebo takové věci, takové ty zlozvyky, aby tam nebyly vidět. Anička je mladší, tak je to tak, že třeba k vám zhlíží víc jako k autoritě a jde si k tomu staršímu bráchovi pro radu? No, nevím, jestli to takhle má, ale opravdu si navzájem pomáháme. Ona, když si není jistá, tak se mě zeptá, jestli to bylo dobrý nebo nebylo to dobrý. Tak já jí na rovinu hned řeknu, že to třeba dobrý bylo nebo nebylo. A v tomhle se podporujeme. Stále je tady vedle mě na naší pohovce ve studiu Paparazzi Michal David. Michale, jaký ty seš jako děda ve smyslu toho, jestli kluka vedeš ke sportu nebo k muzice a jestli ty ambice, který máš, třeba dáváš do něj? Někdy to není úplně správný. Čím si přeješ, aby se Bík byl? Tím, čím bude chtít být. Já si myslím, že určitě ho do ničeho nechceme nutit, ale musí jako něco dělat. Určitě jako není to ten typ kluka, který by seděl doma na počítači celý dny a nic nedělal. Takže on, jeho baví sport, jakýkoliv, takže on hraje například fotbal, tenis, teď ho zajímá basket, ale hraje i golf. To je taky věc, která ho baví. No a v podstatě s muzikou jsme to zkusili. Piano, toho moc nechytlo, ale řekl si o kytaru. Takže jsme koupili kytaru, ale přišel můj kytarista Ivan Korený, který řekl, no ale to máš blbou kytaru, ta je špatná, ty mu musíš koupit malou kytaru, takovou tu nějakou prej třetinovou nebo co. Elektrickou nebo španělku? Elektrickou. No, Rocker. Ale on chtěl elektriku, že jo, no, ale bohužel není ještě malej, takže musíme koupit nějakou menší dětskou. No. V tomhletom směru, jak třeba trávíte čas, když si vyjedete někam o víkendu, máte někdy čas třeba vy na sebe jenom s Marcelou a třeba on je jenom s mamčou, nebo to kombinujete tak, že jste jedna velká rodina? Různě to kombinujeme, jsme buď, taky teď jsme byli třeba 14 dní sami, jako si odpočinout úplně jenom ve dvou, bylo to super. To taky fajn. No, to je nutný taky, jako prostě, protože pořád jsme spolu, jako s rodinou. No a teď vlastně Klára dostudovala Oxford, akorát dělá dizertačku teď, takže v říjnu bude promovat. Takže jdeme na promoci. Tady málo v Čechách, takže tvoje dcera bude mít jaký titul? Ona bude magistr Oxford a chce jít ještě na Cambridge jako na doktorát, tak to uvidíme, ale to už
jsou takový zase její výmysly. Ale když to bude chtít dělat, tak to dělá. Každopádně. No tak je to samozřejmě v rodině jako velká oslava, protože myslím si, že tenhle titul jako u nás nikdo nemá. Ani ze strany táty, ani ze strany mámy a prarodičů. Myslím, že všeobecně vůbec v Čechu. Je to super samozřejmě. No ale jinak v podstatě jako rodina jsme furt spolu, pokud to jde. No a je to úžasný. Hele, a jak malý vnímá popularitu tvojí? No tak je to sranda, když chodil do školky, teď už chodí do té školy a on postoupil s těma dětskama, on chodí na Sunny Canadian, takže tam se učí anglicky, takže on postoupil s těma dětskama z té školky, s těma klukama, kamarádama do té první třídy, ale když jsem chodil do té školky pro něj, tak jsem pro něj šel třeba a oni na mě ty kluci volali, ahoj dědo, že on vždycky říká, to je můj děda, Michal David, to je můj děda, a oni na mě, ahoj dědo, je to vtipný. To hezký. Teď se podíváme na reportáž, jak trávíš se svým vnukem čas. Koukej na jamku, kde jí máš. Pojď ještě jednou. No, jsi vyhrál. Tak jsi vyhrál. Hop. Takhle my tady hodíme každý týden dvakrát týdně. Chodíme hrát golf, aby se to trochu naučil. Tak dneska jsme patovali. Dneska jsme měli hodinu patinky. No, a dobrý. Na dvě dal i dvakrát hole in one. A na dvě dal. Tak a na tři. Vždycky tak. Já se třeba přiznám, že při jedné písničce vždycky prožívám svůj rozchod a to je největší z nálezů a ztrát. Ježiš. Co za tím stojí? Psal jsi to třeba zrovna, když jsi se rozešel s nějakou holkou, nebo už jsi měl Marcelu a byl si hodnej? Ta písnička se psala do filmu Láska s pasážem a vlastně to byla filmová píseň. Takže jsem tuhle tu písničku psal na text Eddie Pergnera, který přines nejdřív text. A to bylo právě těžší pro mě, protože já radši píšu muziku dopředu a tu mi textujou potom textaři. No, takže teď to bylo v obráceně. No a v podstatě jsem, když jsem se díval na ty obrázky, kdy tam ta Tatiana Kulišková sedí v tom metru a vzpomíná na toho Lukáše, vlastně, který umřel, tak mě napadla vlastně tahle ta melodie. Takže u toho filmu je to takový jiný, jako tam se to píše jinak. No. Ale jinak je to úžasná písnička s úžasným textem, ale to mě mrzí, že zrovna si vždycky pouštíš při rozchodech, prosím tě. To je no škoda. A kdybych měla, to je taková... No, jsou tam i nálezy, tak zase, když máš se třeba pravdu. S někým... Teď, ale teď se dlouho s někým neseznamuji, když se máš, že mám to teď funguje. Psychoterapeutickou seanci, máš pravdu. Teď ne, no. Ty jsi nám zmínila, to je moje poslední otázka, zahraniční hosty na tvém koncertě velkolepým, ale neřekl jsi moc českých jmen. Bude tam někdo z Čechů? No jenom já. Jenom ty a zahraniční hosté, no tak takhle velký jméno je fakt, že ještě tam nikdo není potřeba. Musím se přiznat, tam ještě bude jako takový special guest a to je dcera od Zuckera, která zpívá a která bude zpívat písničku Teď královnou jsem já z muzikálu. Vážně? Kleopatra, ale v angličtině. Jak jste se skontaktovali? Jsme se potkali v Itálii, když jsme právě domlouvali ten koncert. Mm-hmm. Tam jsem potkal mimochodem třeba i W. Sedím tam a najednou koukám a tam W. Víš, kdo to byl? Please don't go. To jsou ty moje diskotékový léta. No. A Neka jsem tam potkal ještě. Laura Nonče. Jasně. No, tak hele, prostě tam přijedeš a v Itálii to je úžasný. Tam prostě vidíš spoustu hvězd skvělých. Mm-hmm. Michale, děkujeme moc, že jsi byl naším hostem. Díky a vy zůstaňte u paparazzi. No, dnes se mi zrovna ta omáčka nějak strcla. Není to ono. Naopak, je znamenitá. Film Pelíšky před lety uvedl do českého filmu i na divadelní scénu tehdy trochu pozapomenutou Emílii Vašáriovou. V roli manželky pedantického Jiřího Kodeta byla prostě skvělá. Až teď se ale ukázalo, že tato postava byla původně nabídnuta Ivě Janžurové. Ta ji však odmítla s tím, že je pověrčivá a že ve filmu nechce umřít. Respektoval jsem to, prozradil po letech režisér Jan Hřebejk. Kdo ví, jestli pak Iva Janžurová nelitovala. Emílii Vašáriové totiž umírání v Pelíškách nepřineslo smůlu, ale naopak štěstí. Zpěvák, moderátor a herec Milan Peroutka je teď v kurzu. Sláva přináší i přízeň fanoušků.
tedy hlavně faninek. To, co se zdá jako příjemná záležitost, se může rychle změnit v horor. Co tedy Milan dělá, když to jeho obdivovatelky přehánějí? Pak člověk si právě říká, kam až může nastavit ty hranice. Prostě jestli měl udělat něco jinak, jak moc si ty lidi pouštět k tělu. A naštěstí tohle byla výjimečná zkušenost, jinak s tím problém nemám. A nemám problém se vyfotit nebo popovídat se nebo cokoliv. Milan se svých faninek váží a je rád i za svůj fanklub, který ho doprovází i na koncertech. S jeho členkami ale na randička nechodí a profesionálně si drží odstup. Jednou se totiž dostal do velmi nepříjemné situace. To je jako stalkingu. V podstatě mi házela pořád něco do schránky a pak to byly i dopisy, které byly takový citově vydírací. Vypadá to, že Milan ve svém nabitém rozvrhu nemá na ženy ani čas. Přitom se ho všichni snaží nachytat po boku nějaké slečny. Jeden čas se v médiích spekulovalo o schůzkách s Aničkou Slováčkovou. Milan ale vysvětlil, že jejich vztah je čistě pracovní. S Aničkou hlavně zkoušíme vlastně dva muzikály spolu, takže jsme říkali, že budeme přebíhat možná z budovy do budovy společně. Milan se prostě téměř nezastaví a v divadle už skoro bydlí. Denně zkouší v muzikálech a díky svým dalším aktivitám už se pomalu ani nevyspí. Natáčím seriál a vzal jsem taky ještě nabídku na jeden pořad, kde spíš to není, že bych byl moderátor, ale jsem spíš jako kámoš. A hlavně taky jsem zpěvák, protože si zpívám s těma lidma v autě, nevím, kolik můžu prozradit. Takže to mě teď taky zaměstnává a samozřejmě úplně to nejhlavnější je kapela, se kterou speciálně teď přes léto máme spousta koncertů, takže je to velká fuška to i skloubit. Fuška je o to větší, že Milan stále ještě chodí do školy. Má za sebou gymnázium a studuje dál. A i přes slibně se rozjíždějící kariéru je prý odhodlaný školu dokončit. Zbývá mi poslední rok na inženýra, ale teď to trošku drhne. Tak uvidíme, no. Měl bych psát už diplomku, upřímně. Nepíšu. Velkou láskou Milana Peroutky je hudba. Je lídrem skupiny Perutě, která nedávno představila novou písničku Sofie. Já jsem zároveň stihnul během neplánované dovolené na Islandu třídenní natočit si další klip a ten bych chtěl vydat někdy v říjnu. Předtím, co všechno Milan stíhá, opravdu klobouk dolů. Doufejme jen, že si občas udělá i delší dovolenou než třídenní, aby nám pak nevyhořel nebo neskolaboval. Jinak Milane, hodně fantazie, úspěchů a stále více fanoušků. Máte pyhy, odstáté uši nebo rovnátka? Nevadí, vždyť drobné nedokonalosti dodávají na osobitosti. To už platí i ve světě modelingu. Jak jsme se mohli přesvědčit na nejprestižnější modelingové soutěži Elite Model Look, která proběhla v Praze. V průběhu března a dubna se uskutečnilo v obchodních centrech po celé České republice a na Slovensku celkem 25 castingů, ze kterých vzešlo 24 finalistek a finalistů. Vy jste se divili, které ženy, holky, mladé uspějou a dostanou prestižní přehlídku Prada, protože právě nejsou prvoplánově krásné. Dostali jsme se do backstage Elite Model Look a jdeme vyspovídat dnešní soutěžící. Strach mám asi z té chůze na těch podpatkách, klasicky. Máli jsme soustředěně. Takže makali jsme, 4 dny jsme se připravovali. Bojím se, že spadnem, po případě, že mi vyletí lodička, alebo tak. I když se slečny malují a česají, nejdůležitější roli hraje přirozený vzhled. Účastníkům je většinou mezi 15 a 21 lety a na rozdíl od soutěže Miss v Elite Model Look na sobě nemají silný make-up. Je to soutěž o nich, o té jejich přirozené kráse, takže se žádné přiličování, nic, jenom podpora a potrhnutí. Trápíte se svým malým poprsím nebo nemáte žádný zadek? Nevadí, tady holky s mírami 90, 60, 90 nenajdete. Naopak, čím je dívka vyšší a hubenější, tím má větší šanci na úspěch. Na rozhovor jsme odchytili i výherkyně loňských ročníků. Já jsem vyhrála v roce 2000 a byla jsem a hned jsem jela vlastně do Milána, po celé Evropě. V podstatě hodně zemí z Asie, žiju v New Yorku a v Jižní Americe. Začíná se i třeba Asii, Tokio, Korea, potom se jede Paříž, Miláno, Londýn, samozřejmě New York, Amerika. Potom jsem měla i takové pěkné, krásné destinace jako Okinawa, Cape Town, Stockholm. A já jsem strašně ráda za tuto zkušenost, protože jsem procestovala svět. Dala mi taky začátek, tak ten start celé té moje kariéry. Bylo to, jak jsem už dneska vzpomínala,
na světové finále. Já jsem prvýkrát letěla v životě, takže to byl taky ten start všetkého v podstatě. Přípravy vrcholí. Španělský sál Pražského hradu se plní návštěvníky a přicházejí i první celebrity. Saša mě tak jako hezky pozvala, hned mě tady uvidí. Milý, moc milý a ta akce je moc hezká. Naša šéfka Gabika Drobová je vlastně vždy v porotě, takže při té příležitosti sem každý rok chodíme. Zatím se tady koukám na tu tabuli a snažím se vybírat. Jeden by řekl, že vyhlášení vítězů tu bude nejspíš rok od roku stejné. Ředitel soutěže Saša Jány se ale snaží, aby tomu tak nebylo. Jdeme první rok s živou hudbou. Na celý večer vlastně bude probíhat jako keby taký hudobný koncert jednoho famozného tria, na co jsem těž velmi hrdý, že se podarilo takýchto pánov, muzikantů dát dokopy, a to je pan Dík, pan Prachař a pan Maxián. Že to pánové teda opravdu pěkně rozjeli. Módní přehlídku nejznámějších značek doplnili o show, kterou diváci s nadšením sledovali. A i modelům se do jejího rytmu dobře chodilo a nikdo nespadl. A je tu vyhlášení. Chvíle, která změní život čtyřem finalistům. Dvěma z České a dvěma ze Slovenské republiky. Václav Vojka, gratulujeme. Všechny čtyři je to první opravdu velký úspěch. První pocity? Šok. Šok těž. Proč si myslíš, že jsi vyhrála právě ty? Myslím si, že mám pro tu zajímavý obličej, oči a proporce. Nejsou vidět na tobě žádný emoce, jak se cítíš? Zatím strašně smíšeně, teprve mi to všechno dochází, že jsem vůbec jako vyhrál. Všechny teď čeká postup do mezinárodního kola, kterého se každoročně účastní zástupci 40 zemí světa. Že máte chuť se do této soutěže přihlásit i vy? Tak neváhejte, další ročník už se totiž připravuje. Ani dneska nechybí v paparazzi náš stabilní host, Alenka Šafratová, módní guru. Alenko, ahoj. Ahoj, stabilní zní moc hezky. Seš náš stálej stabilní host. Nejsi labilní, pro mě seš naprosto stabilní i v hodnocení. Jestli seš labilní v soukromí, nevím, to musí říct tvý partneři. Myslím, že velmi, ale jsem na to hrdá. Sexy. Labilita a hysterie lehká je sexy. Tak, to jsme si popovídali. Tak, pojďme zpátky. Pojďme na první outfit. Naším prvním outfitem v módní policii paparazzi je Adéla Banášová. Adélka je hrozně krásná ženská, jim hrozně ráda a vkus má na to, že teď doufám, že neurazím naše slovenské kamarády, ale na to, že Slovenka má dokonalý vkus, ono totiž my Češi jsme takový německy uprděný, když to tak řeknu. Takový hodně, že se bojíme a nejsme takový jako do větru, takový jako do světa. A oni, jak jsou ty Slováci takový jižnější, tak jsou hodně šmrcnutý tím maďarskem, že se jako nebojej. A Adéla je přesně něco mezi, že to nepřehání, ale zároveň zůstává velmi ženská, takže za mě naprosto dokonala. Uh-huh. Pojďme na druhý outfit. A to je Anička Polívková s blondětým krátkým účesem. A co tomu říkáš? Anička, já ji mám jako strašně ráda jako osobu a viděla jsem ji několikrát v divadle a ve filmech samozřejmě. Ona má neskutečnou osobnost a právě proto je mi vždycky tak strašně líto, že ona se oblíká jak stará mladá. Je to, není to ani šmrncovní, ani sexy, no to už vůbec ne. Co by jí třeba slušelo? Co jejímu typu osobnosti by slušelo? No rozhodně jiný střih, tady ty pitloidní záležitosti, když má ještě tak skvělou postavu, kdyby byla opravdu nějaká prdelata nebo nějaký problém tam byl, tak to chápu, že se to nějak všemožně snaží maskovat, ale ona nic maskovat nemusí. Ona je nádherná baba. Takže je mi strašně líto, že se vždycky zabalí do takových jako divnopitlů, divnobarev, divnovzorů, všechno to působí strašně staře. A myslím, že se to nezaslouží. A co říkáš ještě na ten typ toho účesu, Alenko? Jako je to přesně, jde to k ní? Mně třeba se ona vždycky víc líbila v delších vlasech, ale to je moje subjektivní hodnocení. Mně taky, ale vzhledem k tomu, že se dneska chci nechat ostříhat, tak já proti krátkým účesům nic nemám. Takže příště ty budeme mít, Alenko, jak? Příště budu jako tady paní Polívková. Vážně? No. A schválil ti to tvůj chlap? Ještě to neví. Dobře, pojďme dál. Tím dalším, koho budeme hodnotit, je moderátor Petr Vondráček.
Petr to má, myslím, hodně dobře zmáknutý. Já mám jenom jediný problém u tady toho typu chlapů, že oni jak jsou hezký a dobře to mají ten styl pořešený, tak ono je to prostě na nich hrozně vidět. Oni se jako tvářej, že to ví a to není sexy. Takže je to vlastně jako zvláštní protipol toho, že by mohl být vlastně jako... Že by mohl drásat dívčí srdce od Šumavy až k Tatrám, ale prostě něco je tam jako blbě. Myslím, že kdyby se tvářil, jako že je mu to všechno ukradený, tak by to bylo trošku víc sexy. A ne, tady ten pořád ten výraz, jako já vím, že jsem pěknej a teď vás tady všechny jako sejmu, tak to aha, úplně není potřeba. Tak čtvrtý outfit, Chantal Poulain. Chantal pochopitelně v sobě má francouzskou krev a je to na ní znát, oni francouzsky jsou prostě dokonalí, já nevím, oni to mají v DNA a já nechápu, kde to vzali, nechápu, kde to berou, ale jsou dokonalí, dokážou nádherně stárnout, vždycky to má šmrnc, vždycky, není to přeplácený, pořád je tam to něco, co aha, dělá tu osobnost jako dokonalou, uh-huh, takže uh-huh, to je pro mě Chantal. Tak já poprosím náš poslední dnešní outfit a tady máme Hanu Gregorovou a jejího partnera Ondřeje Koptíka. Tak to je přesně ten případ, jak jsem říkala o tom Maďarsku. Tak tady jsme se v maďarských lázních inspirovali až příliš. To je přesně ten krimplen půjčený z půjčovny Jaruška. Já předpokládám, že je to určitě nějaká návrhářská roba, ale vypadá to úplně stejně, jako kdyby to bylo z půjčovny svatební šatů Jaruška na náměstí v Horní Dolní. A kabelka? Úplně to samý. Blejskáme se od hlavy až po paty a ještě k tomu ten vnuk s ní, no já nevím, jak myslíte. A jeho oblek, Alenko? Jo, to je hrozně pěkný, že jak už jsme si říkali minule, že když si Češi nebo český chlapi kupujou oblek nebo půjčujou, tak zásadně zkoušejí tímto stylem. Ano. To znamená, že ty rukávy mají sem, místo aby ty rukávy měly tam, kde mají být. Takže trošinku v tom plaveme, ale tak že to už se tak nedá nic dělat. A Alenko, kdo z nich to zvládnul líp na rovinu? Já si myslím, že teda bohužel on. Je to jako asi blbý vůči nám ženám, měli bychom držet spolu, ale tentokrát chlapík to zvládnul líp. Alenko, děkujeme moc, že jsi byla naším hostem. Děkujeme. Já moc děkuju. A my pokračujeme dál. Eliška Bučková se nám mění před očima. Spověkaná modelka se po boku Jakuba Wagnera stala holkou do nepohody. Nebo to tak alespoň vypadá. Značkové hadříky vyměnila za tepláky a prý to nijak nevadí. Od českých mis se očekává, že budou vždy upravené a reprezentativní. Tak nás to na mis učili a měla jsem to i ve smlouvě. Vysvětlila Eliška Bučková v časopise Sedmička s tím, že právě její současný partner Jakub jí ukázal nový svět i teplákovou módu. Ona ho na oplátku zase občas vyfikne do gala. Nakupovací mánie, která Elišku sem tam posedne, ho ale nebaví. Říkal, ať ho k chození po obchodech nenutím, nesnáším to. A tak mu všechno kupuju sama a on si pokorně obleče to, co mu nachystám. Vysvětluje Wagnerova módní guru. Příští sobotu by oslavil 80. slavný zpěvák se sametovým hlasem, Pavel Bobek. Na tuto legendu české muziky jsme zavzpomínali s jeho ženou a dcerou. Tak se na to podívejte. Já se pro dnešek s vámi loučím a těším se na viděnou u dalšího paparazzi, který vám ukáže, jak si žijí české hvězdy. Hezký večer z televizí Barrandov. Téměř 4 roky po odchodu gentlemana české country stále zůstává na české hudební scéně prázdné místo. Daleko víc ale chybí Pavel Bobek nejbližším. Ten vztah byl na bázi přátelství, milenectví, lásky, zkrátka fungovalo to asi tak, jak to mělo fungovat a proto musím říct, že mi strašně chybí. Dcera Pavla Bobka Klára na tátu vzpomíná jako na milujícího otce, nadšeného sportovce a pražského patriota. Jsme jezdili na kole, jezdili jsme do hvězdy, jezdili jsme na Ladronku, bylo to s ním prostě jako, bylo to skvělý táta. Naprosto nemám pocit, že by nás o něco ochudil tím, že byl muzikant nebo tím, že jezdil na koncerty. Přes den měl čas, takže se nám jako super věnoval. Právě na rodném Břevnově se milovníci country a hudby Pavla Bobka rozhodli uspořádat na jeho počest výstavu. Na té uvidíte řadu fotek a osobních věcí, které zapůjčila zpěvákova rodina. Jsou to předměty třeba i z doby, kdy si Pavel Bobek namlouval svou pozdější manželku. Tu ale překvapivě nezbalil na svou hudbu. Sice se zpěvem živil, ale on byl vlastně původně architekt. Spíš mě imponovaly ty záležitosti, co se týká architektury. Spousta věcí jsme spolu probírali a
zpíval mě, někdy jsem ho možná požádala, ale to bylo až mnohem později, jsme spolu byli, abym zaspíval, on mi řekl, že se stydí. Je nějaká písnička, kterou máte vyloženě jako v srdci od něj? Já se musím přiznat, že vlastně těch písniček je tolik. Strašně záleží na nějaké atmosféře, že mám chuť si pustit tu písničku nebo jinou písničku. Já musím říct, že jsem poslední, teď to budou 4 roky, kdy můj muž zemřel v listopadu, a že mě zpočátku pro mě bylo strašně těžké si ty písničky pouštět. To dcera Klára má na otázku, jaká tátova písnička je její nejoblíbenější, jasnou odpověď. Písničku, která byla složená přímo pro mě, text napsal Karel Zeich, táta ji naspíval a jmenuje se Já ti zpívám. Je hodně stará, je z roku 81. Tu mám samozřejmě ráda, protože je taková osobní. Ale jinak samozřejmě mám i ráda takového klasické hity, třeba Ve tmě dál cesto má, Nedělní ráno. Je třeba nějaký jako moudro, nebo něco, co vám někdy řekla, a vy si to nesete v sobě do života? On byl dost takový bojovník, opravdu bych řekla, a byl hodně takový urputný v tom smyslu, že se nevzdával. A myslím si, že to je možná taková věc, třeba, která mě v nějakých aspektech ovlivnila. Když by tady s vámi byl a těch 80. narozenin se dožil, máte nějakou představu, jak by si je přál oslavit? Já si myslím, že mezi přáteli a rodinou. Mezi přáteli a rodinou. Nic určitě ne, nechtěl by nějaké dary, nebo o to vůbec nešlo. Mezi nejlepšími přáteli a rodinou.